Zdravím všichni u nového videa a v tomto videu vám ukážu takovýto pěkný vzor a jednoduchý návod, jak si uháčkovat takovouto čelenku. Ukážu vám to krok za krokem, takže i začátečníci můžete zkusit. Tak jdem na to. Tak a já na tento návod zvolila moji oblíbenou přízi, jmenuje se Big Merino Mix od firmy Drops. Je to 100% přírodní, 100% merino vlna, takže super kvalita. Je to 50-gramové klubko, vy si můžete vybrat, jakou barvu chcete a stačí vám jedno klubko i na dospěláckou velikost. Potřebujete metr, označovač, kdo chce nůžky, jehlu s velkým okem a 5mm háček. A teď už jdeme opravdu háčkovat. Začnete tím počátečním očkem, které dáte na 5mm háček. A teď já si jdu dělat 65 řetiskových oček na dospěláckou velikost. Pokud budete dělat menší, udělejte méně řetiskových oček a nějak zvlášť neutahujte. Jinak si můžete vzít jakoukoliv přízi chcete, ale potom já nevím počet oček, já nevím. Když budete mít jinou přízi, jinou velikost háčku, já vám nedokážu říct, kolik si máte udělat řetiskových oček. A já na tu dětskou čelenku dělala nějakých 56 řetiskových oček a je dobrý si udělat sudý počet, jo, aby nám to potom vycházelo pěkně v tom vzoru na koncích, to vám potom řeknu. Tak, mám hotovo, mám řetízek. A teď budeme háčkovat polodlouhé sloupky a začneme ve druhém očku, ale já nebudu používat v té první řadě ta očka, ale tuto třetí nitku. Já tomu budu říkat třetí nitka. Je to ta nitka za tím řetízkem. Budeme mít hezčí okraj. Když budete používat tuto zadní, tu třetí nitku, tak to bude vypadat líp. Ale když to nepůjde, tak můžete používat klidně ty normálně řetisková očka. Takže začínáte ve druhé té třetí nitce a uděláte první polodlouhý sloupek. A ten polodlouhý sloupek uděláte do každé té třetí nitky. Takže nahodíte, pícháte do té třetí nitky, naberete přízi, protáhnete, máte tři očka na háčku, naberete a projedete všema třema. To je polodlouhý sloupek a ten polodlouhý sloupek půjde do každé té třetí nitky až na konec této řady. Tak, já jsem na konci řady a na konci každé řady uděláte jedno řetiskové očko a otočíte si práci nejlépe v tom stejném směru, to otáčejte. Tak a teď budeme píchat do oček, normálně do oček. A začínáte hned v tom prvním očku a uděláte krátký sloupek, to je bez nahození. Označte si určitě začátečníci to první očko, ať víte, kde máte píchat vlastně ten poslední sloupek v té řadě a pak i ten první. Jo, takže určitě začátečníci označte si, protože to možná nepoznáte. Jo, kdybyste píchali pak, jak se vám zachce, tak budete mít ty kraje shaderem. Tak a jdeme na takové ty bublinky. Takže nahodíte si přízy, pícháte do dalšího očka, protáhnete. Nahodíte přízy a projedete jenom tím levým očkem, tím prvním. Nahodíte znova, pícháte do stejného místa, do stejného očka, naberete přízy, protáhnete a teď máte pět oček na háčku. Naberete přízy a projedete všema. Do dalšího očka jde zase krátký sloupek. A teď zase ta bublinka v dalším očku. Takže naberete přízy, pícháte do dalšího očka, naberete, protáhnete, naberete přízy, projedete jenom jedným očkem, tím levým, naberete, pícháte do stejného místa, teď máte pět oček na háčku, naberete přízy a projedete všema. Do dalšího očka zase krátký sloupek. Takže budete střídat krátký sloupek a bublinku až na konec řady. A mělo by vám to vyjít, že jsme začali s krátkým sloupkem na začátku té řady a budete končit krátkým sloupkem. Tak, já jsem na konci řady, takhle to vypadá.
Jo, toto je ta lícová strana. My jsme teď dělali ty bublinky vlastně na té rubové straně. Uděláte jedno řetízkové očko na konci té řady a teď budeme dělat polodlouhé sloupky. Začínáte hned v tom prvním očku a uděláte první polodlouhý sloupek. A zase si ho označte, ať víte, kam potom píchat. A v této řadě budeme dělat jeden polodlouhý sloupek do každého očka až na konec řady. A pokud vám na konci té předchozí řady, kdy jsme dělali v té řadě ty bublinky a ty krátké sloupky, nevyšel v posledním očku krátký sloupek, tak to nevadí. To jste prostě neudělali na začátku sudý počet, ale lichý. Ale to vůbec nevadí. Jenom je to lepší, aby tam byly krátké sloupky na konci, protože až to budeme spojovat tu čelenku, tak ty bublinky jsou takový jako víc vidět tam, nebo ne vidět, ale je lepší, když je to takový ploší. Tak, takhle pokračujte v háčkování jednoho polodlouhého sloupku do každého očka až na konec této řady. A tady krásně vidíte, když to takhle natočíte, ta očka. Jinak začátečníci, ty čelenky jsou úplně nejlepší pro začátek. Čelenky v řadách, anebo deky. Tak já už se blížím na konec té řady. Tady mám označovač, takže vím, že tam, kde mám označovač, tam půjde poslední polodlouhý sloupek v té řadě. Takže sem půjde poslední polodlouhý sloupek. Tak, na konci řady vždy řetízkové očko otočíte nejlépe tím stejným směrem jako předtím. A teď zase budeme dělat ten vzor, takže začínáte s krátkým sloupkem v úplně prvním očku. Zase si ho označte, to první očko, ten první krátký sloupek. A zase budete střídat v této řadě krátký sloupek a tu bublinku. A vlastně celý vzor je, že střídáte první a druhou řadu. Takže řadu polodlouhých sloupků, pak řadu těch krátkých sloupků s těma bublinkama. Tak dál pokračujte sami, udělejte si řad, kolik chcete, to je na vás, jak chcete mít tu čelenku širokou. Já jich udělám celkem těch řad, kde jsou ty bublinky, 5. Tak jestli to chcete mít stejný, tak 5 řad, kde jsou ty bublinky a vlastně budu končit řadou těch polodlouhých sloupků. Tak pokračujte, pauzněte video a uvidíme se, až budete mít teda hotovo, až budete mít požadovanou šířku té čelenky. Jinak tohle je rubová část a tohle je tedy lícová. Tak, já mám hotovo, ona je to rychlovka. Netrvá to vůbec dlouho, můžete takhle udělat čelenky třeba k Vánocům. Pokud nemáte nápady na dárky, tak handmade dárek bude fajn. Na dílku ta moje, na dospěláka, má 48 cm, ono to pruží. Jo? Ale jestli budete dělat nějakou jinou velikost, tak počítejte i trošku s tím spojením, že vám to ubere nějaký centimetr. Tak ustřihněte si ten konec, protáhněte a ten použijeme k sešití. Jo? A teď to musíte mít teda na té rubové straně a teď si to vlastně takto vložíte, přeložíte na půl a vložíte do sebe. Já jsem to už ukazovala mockrát, takže možná to dělám rychle pro někoho, možná někdo sleduje moje video úplně poprvý, tak můžete klidně v nastavení videa zpomalit to video. Tak a já ten konec teď použiju k tomu přišití, takže normálně vemte jehlu s velkým okem, navlíkněte ten konec na tu jehlu a teď to normálně seším. Jenom dávejte pozor, že musíte sešít opravdu 4 vrstvy. Jo, prošít 4 vrstvy, to znamená, abyste tu jehlu propíchli všema vrstvama. Jo, ať to máte hezky sešitý. Pokud možno píchat co nejblíže kraji, tak to jednoduše to sešijete.
A kdo by chtěl vědět, co mám dál v plánu, tak mám dál v plánu udělat ještě čepici, rukavice, klasický prstový a klobouk. A mám ještě rozdělanýho králíčka a svetr. Jenom prostě mám hrozně málo času. Tak vy se mě ptáte, jestli budu dělat ještě zvířátka. Jo, budu dělat zvířátka, budu dělat všechno možný, ale opravdu toho času je málo. A když si někdo napíše, že něco chce, abych uháčkovala a natočila video, tak já bych hrozně ráda vyhověla úplně každému. Ale bohužel já prostě nemám na to čas. Když je to nějaká postavička z nějakého animáku nebo z nějakého prostě kresleného pořadu, tak to mi zabere extrémně moc času, protože to prostě musí vypadat úplně stejně. A já nemám na to prostě kapacitu, já se omlouvám. Tak jinak zapošít musíte tento konec, takhle klasicky, můžu už ustřihnout, mám to schované sem a tam, to stačí a to samý udělám i s tím počátečním koncem. Tak a já mám hotovo. Já myslím, že to je jednoduchý, rychlý návod a myslím si, že je to krásný dárek pod stromeček. Pokud někdo bude dělat čelenku a věnuje ji někomu pod stromeček, tak myslím, že ten dotyčný bude rád. Jinak ta moje čelenka na šířku má 10 cm, je teda pro dospělého. Jestli se vám návod líbí, budu ráda za palec nahoru. Moc děkuju, že mě sledujete. Mějte se krásně a brzy ahoj.